Rafael začne to všechno opravdě a krásně vykládat na poput Kodyho nějaké blondýnce. A když vystoupí v Milbreji a ani nám nenechá svoji adresu, tak usne v sedadle. Drkotáme si to po kolejích do noci. Starý brzdař Kody vyjde se svou lampou do tmy. Má zvláštní malou lucernu, kterou nosí všichni průvočí a železničáři a výhbkáři a mnohý z nich jich to je jazyk, co bráško, používají místo těch velikých těžkopárných běžných luceren. Vejde se do kapsy modrého kabátu. Rafael spí jako ztracené dítě, skroucený na sedadle a já výjdu ven sledovat, jak se činí železničáři. Dým, dvorky, je to jako z nějakého dávného snu. Seš schovaný se svým tátou před lvy, co zaplavili město v železničním vagónu. Kody kluše k lokomotivy a uvolní jí vzduchové hadice a potom dává znamení jeď. A šibují k výhybce a odtahují do nedělního rána květinový vagón. Kody vyskočí přehodit výhybku, jak pracuje, jsou všechny jeho pohyby rozšafné a vážné a opravdové. Chce, aby mu jeho spolupracovníci absolutně důvěřovali. A je to proto, že věří v Boha. Bůh mu ženej. Strojvůdce a topič sledují, jak se jeho světýlko třepotá ve tně, jak se skakuje ze stupátka a svítí si na výhybku. Pod nohama mu křupou malé kamínky, uvolní a odbrzí tu starou výhybku na hlavní koleji a vlak vyjíždí na tu trať, kterou mají železničáři pojmenovanou. To jméno je pro mě naprosto srozumitelné, ale nikoj mu jinému nic neříká. Je to jejich práce a kody je traťovej brzdař šampion, brzdařský šampion. Vím to, když jsme se řítili přes ten hrb obispo. Krčil jsem se už brlení, železničáři úzkostlivě hledí na hodinky, ale vědí, že kody nebude ztrácet čas a zablokuje kolejí. Vypraví svůj květinový vagón, co dopraví body satvu k tatínkovi květin. Jeho dětičky se budou obracet a vzdychat ve svých jesličkách protože kody pochází z kraje, kde nechávají děti plakat. Procházím, říká a mává svoji velikou dlaní. Ustup mi z cesty, meruňkový strome. Běží zpátky na svoje stupátko a rozjíždíme se napojit. Dívám se a kolem je chladná, pustá, hvězdnatá noc. Hvězdy ti rozechvívají srdce, co tam dělají. <laughs> a tamhle v dáli na kopci blikají světla uliček. Napojíme se. Kody si umije a osuší ruce ve vlakové umývárně a řekne mi, hochu, co pak neví, že mám namířeno do Innisfree. Ano, ano, kámo, s těma koněma se konečně naučím zase smát. Člověče, já se budu jenom smát a budu tak bohatý, nevěříš? Co pak si to neviděl, co se stalo minule? Jo, ale to není moc důležitý. Co není důležitý? Prachy. <laughs> Kření se na mě a ukazuje zuby. Zuří na svýho bráchu, že je tak málo nadšený. Tak jo, budeš milionář. Ale já kašlu na nějaký blondýnky a šampaňský. Chci jen boudu v horách. Boudu na pustý hoře. Představ si tu šanci, poskakuje a štouchá do mě, pošli ti Western Union prachy a s tímhletím systémem brzo rozšíříme svý působ ještě po celý zemi. Ty budeš mít na starosti dostihy v New Yorku, já zůstanu tady na železnici a u dostihů tady vokolo a starýho ospalýho Rafaela vyšleme někam do teplejších krajin, třeba na Floridu a Irvin bude v New Orleansu a Marlon Brando v Santa Anitě, řeknu. A Marl, jasně, a celá parta. Simon v ruským Sardinském království na seta buta postkejch dostihách. Lazarus v Rusy plný samohonky, takže, drahý kluku, je to v kapse a na tutáč. Ja! Práskne pěstí do dlaně. Akorát, že si teď musím vykartáčovat uniformu. Kde je kartáč? Mohl bys mě prosím tebe vokartáčovat to smetí ze zad? A já mu pišně jako nějaký vrátnej z New Orleansu kartáčů smetí ze zad. Jako ve filmu pro pamětníky. Dobrý, díky, chlapče, řekne Kody a do noční kapsy své uniformy si pečlivě složí dostihovou listinu a výjíždíme do Sanivale. Hele starý dobrý Sanivale, řekne Kody, a vyklání se sokínka. Víždíme do nádraží. Výjde ven a volá Sanivale! Na cestující. Dvakrát. A někteří zívnou a začnou se zvedat. V Sanivale jsme spolu s Kodym pracovali a průvodčí měl dojem, že se Kody moc vybavuje, ale on mi ukazoval, jak to udělat, abys nešlápl na tu stupačku nad dízlem. Kdybys nastupoval z druhé strany, stálo by tě to dolů. Člověk si to vetně někdy nemusí všimnout. Stojíš na trati ve tně a ničeho si nevšimneš. A plošinový vůsek se k tobě plazí jako had. Kody je průvočí nebeského vlaku a všem nám proštípne jízdenky, protože jsme všichni hodné ovečky, co věří v růže a lampy a oči měsíce. Příliš brzo velice stéká voda z měsíce.